Dobrý podvečer, vážení přátelé. Nebudu dlouho představovat dnešního hosta, všichni ho znáte, Ivan Kratochvíl. Ivane, jsem rád, že tě opět vidím, vítej. Děkuju a přeju všem našim posluchačům, aby čas strávený s námi byl stejně úsměvný jako dnešní den, kdy se na nás sluníčko smálo a měli bychom si užívat krásného počasí. Dokud ještě je. I přes to, co se děje špatného tady u nás. Ivane, jak jsi sledoval výsledky těch evropských voleb? Ono se na první pohled může zdát, že to ty nesystémové strany, bych tak řekl, vyhrály. Jo, protože ta vládní pětikolka má míň hlasů, než mají 9 a tam ty mají 12. Jenomže ne, ono to začíná velmi brzy vylízat na povrch, že třeba ta přísaha a ten pan Filip Turek, takže on si velice dobře rozumí s Vondrou, s ODS-kou, takže ono v podstatě přísaha není nesystémová strana, ale je to strana, která podporuje Evropskou unii, válečnické NATO, takže je to v podstatě další 2 hlasy v Evropském parlamentu pro ty, kteří hlasují proti České republice. Ale uvidíme, jak budou hlasovat. Uvidíme, až budou naše volby, protože ty o nás zásadním způsobem rozhodují. Uvědomme si, že Evropský parlament jsou stovky poslanců, nevím, kolik tam je 700 poslanců a my jich tam máme 21. Jo? Takže bez ohledu na to, v podstatě kdo se tam dostane, tak jsme kapka v moři v tom parlamentu. Tam se jedná o to, do které frakce, kdo půjde, že jo, je předpoklad, aspoň já to předpokládám, jestli se mýlím nebo nemýlím, uvidím, ale já předpokládám, že tam dojde ke zániku některých frakcí a vzniku nových frakcí, protože ta mapa politická se zásadně způsobem změnila, ano. Totiž Evropský parlament, řekněme si to otevřeně, na rozdíl od parlamentu československého, kde byly 2 komory, to znamená, byl tam sněmovna lidu a sněmovna národů, která zabezpečovala, aby i ty malé se mohly projevit zásadním způsobem, aby byl zachována ten základní, jak říkáme, demokratický princip, ale já už si tomu slovu i vyhýbám, protože to, co se tady děje, tak s demokracií nemá nic společného, ale Evropská unie tohle to nemá, to znamená, že malé státy nemohou prosadit to, co je by mělo, jo, to, co je ničí, tak to v podstatě tomu se nemohou bránit, protože jsou tam jako kapka v moři. Oni můžou maximálně vystoupit na 1 minutu a říct, nám tohle ubližuje. No, ale oni mají teďka ještě právo veta. Zatím. Zatím, ale to se teďka vehementně ruší. Náš prezident, jejich prezident, to, že můj prezident to není, jejich prezident je proto, aby se zrušilo právo veta, stejně tak současná europoslankyně Nerudová je proti právu veto, protože říká, že přece nemůže malá skupina zakázat něco ve většině. Jo, že to není demokratické. Oni mají plnou pusu demokracie a nastavují totalitu. No, tak co říkáš těm volbám, jak to dopadlo? To jsem ti zakecal. Takže chci říct tohle, že v podstatě je to svým způsobem experiment, jo? Že strany experimentovaly, protože nic zásadního ty poslanci, europoslanci tam změnit nemůžou, co se týká činnosti Evropské unie, nicméně co můžou. Teď to řeknu tak, řekněme trošku vulgárněji, oni můžou práskat to, co se tam peče. Za svinstva, o kterých bychom neměli slyšet a měli by proběhnout za našima zádama, aby jsme se mohli ozvat. Jo, to je to, co dělali Ivan David, co dělal Blažko, no hlavně Ivan David. Blažko to moc nevěděl. Tak
To bylo přesně to, co z našich podmínek tam můžeme dělat. A tím, že tady byl prostě proti tomu odpor, už ten odpor se pak projevoval ve V4 a v podstatě se mohl projít i přes AFD a další tyhle ty spřátelené, řekněme, strany. Jo? Takže na jednu stranu to má minimální váhu, na druhou stranu bohužel jsme v nějaké situaci. A bylo dobře, že lidé zvedli zadky. Já za to děkuju všem, kteří k těm volbám šli. Bylo jich o něco víc než posledně. Protože ano, takže se dokázalo trošku ty lidi probudit. A bylo dobře, že ta pětikolka dostala signál, že prostě mezi lidma k jejich politice je odpor. Jo? Nehodnotím to, jakým způsobem řešili tyhle ty opoziční strany, jestli jsou, nejsou tohle, to uvidíme. Jo? Protože tohle to je především o lidech, kteří tam jdou. Tam nebudou sedět stranický sekretariáty, tam sedějí lidé z masa a kostí. Jo? Ono to bude záležet, do které frakce kdo půjde. Ano. Jo, my jsme to viděli na paní Konečné, mimochodem paní Konečná byla, řekl bych, v té volební kampani nejlepší ze všech. Jo? Ano, její kampaň byla velmi dobrá, ona věděla, o čem hovoří, umí hovořit razantně, já ji nemusím, ale líbila se mi. Uh-huh. A hlavně ona uvěděla, ona si uvědomila, na rozdíl od mnoha jiných partají a hnutí, že ona se ta stranickost zase až tak nenosí už. Ano. A ona moc dobře věděla, že kdyby kandidovala za KSČM... Tak se tam nedostane. A dala tam ty též lidi, tak se tam nedostane. Přesně. Ale je dobře, že tam byli národní socialisti, byli tam... Ještě jedna strana, doprčit, to jsem zapomněl. A byli tam... Nezávislí osobnosti. Ano, jo? Ano. Tam... Udělal spoustu práce, tam udělali jak zemědělci, to zná paní Dobravská a Jandejsek. Spoustu práce udělal Jan Skalický, jo, který v podstatě je bývalý ODSák, řekněme si to. A je to prosím, neplést si s Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, toto je odborník na dopravu. Na dopravu, ano. To je bývalý ředitel Loděnic. Ano, ano. V Děčíně. A prostě tohle se skupení lidí dokázalo v podstatě oslovit spoustu lidí. Jako já právě to, že to nebyla jenom jedna strana, ale že to byla to uskupení a různých lidí. A hlavně nebyl tam název KSČM. A nebyl tam název KSČM. Protože a já jsem zapomněl ten druhý, co se dostal do parlamentu, to byla právě ta třetí strana, co jsem zapomněl. No pak tam byla, no počkej, pak se tam dostali, já nevím taky, kdo tam všechno bylo, dostala se tam Přísaha a Motoristé. Ne, já mluvím o tomhle tom skupení. O tom společně. Jo? Co se týká společně, stačilo. Co se týká Přísahy Motoristů, na to jsem moc nekoukal, protože to je jednoučelový slepenec, podle mě. Jo? To je, prostě to zazářilo asi tak, jako zazářili Piráti, a Piráti, kdyby nebyli placený ze Západu, tak už jsou dávno pryč. Oni v podstatě taky tady spáchali sebevraždu v těch volbách. A ono se to projeví i dál. No, to, že udělali tenhle ten pozitivní krok, fajn, je otázka, jak se to projeví na podzim v krajských volbách, protože a v senátních volbách, protože to už jsou věci, které nás opravdu jako ovlivňují. Tak ono nás ovlivňuje právě i to dění. Já ti řeknu proč. V té Evropě. Protože 80% zákonů, který nám sem Evropa musíme přijmout. Zkrátka přijde usnesení komise a my je musíme přijmout. My nemůžeme udělat to, protože tady nemáme vládu, která by měla natolik koule, jako to má Orbán, když si do ústavy dali, změnili ústavu tím, že ústava maďarská je nadřazená evropskému právu a pokud je tam nějaký směrnice nebo nařízení odporující maďarské ústavě, že mají poslanci právo ji odmítnout a Maďarsko se tomu nebude podřizovat.
Tohle bychom měli mít udělaný tady, ale jak říkám, my tady máme vládu tajtrlíků a vlastizrádců, kteří poslouchají, co jim právě z Bruselu a z Washingtonu nařídí. Evropská unie je projekt Spojených států. Ještě, bez zesporu. A protože ve Spojených státech to vře, tak Spojené státy budou pomalu tenhle ten projekt utlumovat. A jakmile se bude tento projekt utlumovat, tak ty rozdíly, to vykrádání východních států těma západníma se začne projevovat tím, že se začne Evropská unie trhat. Takže podle mého přání, řeknu to takhle, přání, tohle byly poslední evropské volby. Tak já si to nemyslím, protože oni přitáhnou ty šrouby. A navíc, když si vezmeš, tady je zásadně potlačován ten migrační pakt, který podepsal, aniž by to oznámil vládě Rakušan. Už teďka se tam dělají, Ivane, směrnice, kolik těch nelegálních migrantů bude posláno do České republiky, do Polska, na Slovensko, do Maďarska, do Bulharska, Rumunska, do východní Evropy a střední Evropy, kam jich má jít nejvíc. Macron prohlásil, aby neměli francouzští obyvatelé strach z migračního paktu, protože jich se to fakticky netýká, naopak oni se budou zbavovat nelegálů, kteří jim dělají největší problémy a dají to do východní Evropy. Tak to mají dohodnuté. Francie je koloniální mocnost, řekněme. Už ne, ale byla. Je to koloniální země, je to kolonista. A on tak se chová po staletí. Vytahuje z každého, kdo si to nechá, všechno, na čem může vydělat, a veškerý odpad se snaží vrazit tam, aby ho neměl u sebe. Tahle ta politika, tenhle ten způsob jednání se u něho nemění po desetiletí, po staletí. A když to nemůže vrátit do Afriky, tak to samozřejmě se to snaží nacpat k nám. Je otázka, necháme si to líbit? My ano. My ano. Věřím tomu, že Slováci ne. Maďaři už dali jasný signál tou ústavou, že a Viktor Orbán prohlásil, že jim nikdo z Bruselu nebude diktovat, s kým Maďaři mají žít a s kým ne. Jo? Jenom, že do Německa to taky nedají, do Polska to taky nedají. A když to budou spát sem, promiň, když to budou spát sem, tak sem pár jich nacpou a myslíš si, že lidi budou sedět na zadku, když vidí, že všichni to odmítli a my to budeme přijímat? Budou sedět na zadku. Budou sedět na zadku. Já jsem nad Čechy po čtyřikrát po sobě jdoucích volbách, tak jsem zlomil hůl. Protože volby 21 umožnil za prvé podvod Rychetskýho, to bylo neústavní, co on udělal, a za druhý, i kdyby to tisíckrát udělal Rychetský a oni se spojili, lidi si to měli uvědomit, co to je za sebranku, a neměli je volit. Pokud by je nezvolili v takové míře, tak by tu vládu nezestavili. Ad jedna. Potom byly komunální volby, totéž vyhráli pětikolka. Byly ty senátní volby, ani jeden senátor, kromě výjimka jedna byla paní Zvirtek Hamplová, ani jeden z těch kandidátů opozice tam neprošel. Pak byly poslední volby, to byly prezidentské volby, a zatímco vadil Andrej Babiš, který byl údajně u STVáku jenom proto, aby mohl dělat zahraniční obchod, tak to jim vadilo, ale nevadil jim kovaný komunista, rozvědčík, který studoval v Moskvě a navíc studoval na diverzi proti západu a zvolili si ho prezidentem. Teďka jsem čekal, Ivane, v těchto volbách, že ta pětikolka, ty její kandidáti, že budou mít dohromady tak 5-6 mandátů. Maximálně. Mají 9.
Jo? A když k tomu připočítáme přísahu, protože to je jenom odnož ODSky, jo? To jsou dva, tak mají 11. A teď si vem, 7 má Babiš. 7 poslanců, europoslanců má Babiš. Jak hlasovali europoslanci v minulém období proti České republice? Jo? Jak budou hlasovat tyhle? Nevím. Kateřina Konečná. Když se hlasovalo o migračním paktu, tak se odhlásila, jakože tam není. Ani se nezdržela, nic, odhlásila se. Ivan David, který sledoval, tak tvrdí, že při všech důležitých jednáních, protože ona je ve frakci, která podporuje zelený a podporuje ten Green Deal a podporuje to šílenství, tak u všech, které se týkají České republiky, ona se buď zdržela, nebo se odhlásila, nikdy nehlasovala proti. Ale udělala nejlepší kampaň a je tam. Jo? Motoristé. Pan Turek. Já jsem ho sledoval, pan Turek vůbec není nejostřejší tuška v penále. Když se ho nějaká redaktorka ptala na vzdělání, on řekl, že má vysokou školu života. To říkají lidi bez vzdělání samozřejmě, vždycky, jo. On vyhrál, protože to je mačo, chlap, takže se líbil ženským. Mladé oslovil, protože to byl závodník a vyzkoušel si F1 jako testovací jezdec, ale vyzkoušel. A navíc je uchvacuje tím, že má sbírku drahých aut. Jo, tam ten chlad, ten milionář žijící v Americe ho podporoval. Mm-hmm. Ten tam přijel Bugatti Veyron, jedno z nejdražších aut vůbec. Jo. Takže v podstatě já to nevidím vůbec dobře. Vůbec dobře to nevidím. A navíc Piráti teď prohlásili, oni neuspějou, že když neuspěl ten jejich koleja, ten líder, takže ho procpou do jako evropského komisaře. A to je další paradox. Ivane, prosím tebe, co říkáš na to, že ty evropští komisaři vůbec nemusí projít žádnýma volbama. A potom jsou to oni, kdo hýbají celou Evropou. Kdyby jenom to, mluvil jsi o nařízeních Evropské komise, které musí přijmout náš parlament. Tak to zní v Lisabonské smlouvě. Ale Evropská komise neprochází volbama. Neprochází. To jsou lidi, kteří jsou tam jmenovaní. Ano. Jo, ano. A jsou jmenovaní někým a ten někdo dostane na papíru, koho tam má dát. Jo, ty tanečky, které... To jsou jenom divadlo. Takže celý ten Evropský parlament, o kterém si teď mluvil, já nevím kolik, 10 minut, je v podstatě jenom zástěrka toho... Fraška, ano. To jsou lidi, kteří tam prostě vytvářejí nějaký dojem pro lidi, že se něco děje. Ale ten, kdo to řídí, tu Evropskou unii, tak je v pozadí. A řídí prostřednictvím nevolené Evropské komise. Ano. Jo? Já jsem přesvědčen o tom, já jsem doufal, že se tam změní ten poměr, že ta vlastenecká fronta, co je byla soustředěná v ID, takže posílí natolik, že to bude druhá nejsilnější frakce vůbec v Evropském parlamentu a že se ten rozdíl, početní rozdíl mezi tou protievropskou, protinárodní a pronárodní frakcema, že se sníží. A dokonce jsem měl takové sny nereálné, že by ty pronárodní mohly převýšit. Jo? Pak by se to mohlo úplně všechno změnit. Bohužel se to nestalo. Nezměnilo by se vůbec nic, protože stejně komise by šla dál v tom, co ale vede. Ona by nebyla zvolena, protože poslanci schvalují komisaře. A oni by jen, kdyby tam byli ty pronárodní ve většině, tak by je neschválili. To je otázka, protože neskorumpuješ národ, to nejde. Ale skorumpuješ jejich zvolené zástupce. To je jiná otázka, přesně tak. To jsme zažili na vlastní kůži v minulém parlamentu evropském. No, nicméně, Ivane, sledoval jsi tu kampaň? Aspoň trochu? Jo, sledoval.
Ale říkám, byl to experiment, já jsem rád, že lidi šli k těm volbám, protože tím, že šli, tak aspoň projevili svůj vůli a spousta lidí, kteří řídí Evropu, tak řekněme přibrzdili ve svých nestydatých rozjetých projektech, protože vidí, že u lidí je odpor a on ten odpor je už tak velký, že by mohl tyhle ty projekty nějakým způsobem ohrozit. Jo? Takže přibrzdili. Přesto se tam dostala takový exotik. Ale já neříkám, že se tam nedostali. Já jenom říkám, že tyhle ty volby je donutili přibrzdit v té. Jo? Hodili jsme tam píseček do toho soukolí. My jsme to soukolí nezastavili. Ano, hodili jsme tam píseček. Ano. Jo? Já jsem, tady byl názor Pepi ze severu, kdyby přišlo o 10% víc, že by se to změnilo, já jsem mu řekl, že nezměnilo. 10% statisticky, 10% voličů nezmění nic. Tam se změní nějaký promile procenta. Ale změnilo by se, kdyby přišlo 70, 80, 85% lidí těch nespokojených k volbám, a teď nemluvím o evropských, teď mluvím všeobecně, pak by se něco změnilo. Jo. Ale musí ty lidi zvednout zadek. A já už nevěřím, že se Češi zvednou a půjdou. Nevěřím tomu. Já už jsem ztratil víru. Ale volby nikdy nic neřešili. Kdyby volby něco řešili, tak by je dávno zakázali. To se říká, no. Ale jsou důležité, protože jsou to signály pro ty velké kluky, kteří hýbou světem, že tady si musí dávat větší pozor a s tímhletím je třeba nakládat jinak a to. A právě ty celosvětové věci, které se mění a mění se zásadně a které budou měnit uspořádání světa, tak ty v podstatě v těch už jsme, to už začalo, tohleto rozpadání. A zase se vracím, proč zvednout ty zadky a proč někam jít, protože musíme být vidět. Musíme být vidět, jinak se na nás vybodnou a zařazí nás jako 32. a 3. spolkovou zemi do Německa a nechají nás islamizovat. Jo? Ano, ale máme šanci tohleto nedopustit, když budeme vidět a budeme slyšet. Já jsem tady prohlásil, a znovu opakuju, já jsem čekal, že ten poměr skutečné opozice bude mnohem vyšší, než byl. Nepočítám do toho přísahu motoristy. Jo, protože toto je Bčko ODS. Takže jsme to prohráli. Všichni ti, kdo volili tu pětikolku, tak volili pochodování zelených mundurů českých kluků na Ukrajinu. Bohužel ano. Protože tady se už vážně hovoří o tom, už se vytváří koridory, jistě to víš, kudyma budou američtí a evropští vojáci proudit na Ukrajinu, protože Ukrajině docházejí síly. Dochází maso, futrka. Dochází maso, jo. Takže to volili tohleto. Myslíš si, že to tak nedopadne? Tady se totiž nejedná o válku nějakou Ukrajinu, vůbec o to ne. Tady se jedná o válku mezi Spojenými státy a Ruskou federací. A ten, kdo prohraje, tak je odsouzen k zániku, k rozpadu. Máš pravdu v tom, že ten, kdo prohraje, je odsouzen k zániku. To si uvědomí obě dvě strany. Ano. Na jedné straně je Rusko, které svými kroky ale zaštiťuje i Čínu, to je třeba si uvědomit. To je navzájem. A tady to není Amerika, ale je takzvaný kolektivní západ. No. Jo? A Amerika, protože ať se nám to líbí nebo ne, tak pořád je největší, nejsilnější stát, i když se to tam pere, tak jak se to tam pere, jsou v podstatě na hraně občanské války, ale pořád je to nejbohatší a pořád je to nejsilnější stát. No proč? Ale není to tak silný stát, aby už mohl ovládat celou země kouli. Jo? Ale pořád je nejsilnější. Ano, pořád on má nejsilnější armádu. Má největší armádu, roztrkanou po celém světě. Má moderní zbraně, jako... To má.
To je třeba jim přiznat, jo, a umějí je používat. A když to veme tady z toho hlediska, oni potřebují válku v Evropě, proč? Aby vysílili Rusko. Ano. Ale potřebují tu válku, aby proběhla tak, aby neohrozila je. Ano, přesně tak. Jo? Ano. Proto tady válčiště má být ve střední a východní proto, Evropě. Proto na Ukrajině, pokud se jim to nepovede, tak v Evropě. Ano. Ale dokud budou vědět, že se Rusko dostane do stavu, že bude donuceno použít jaderné zbraně, takže Amerika nedokáže zastavit Rusko tak, aby to neohrozilo jí. Jo? Takže oni jdou na hraně, oni chtějí zničit Rusko, ale jdou tak, aby to neohrozilo území Spojených států. To znamená, aby nedonutili Rusy použít jaderné zbraně přímo na území tak. Spojených států, malá jak, jaderná, jak o tom hovořil Medvěděv. Tak, malá jaderná válka v Evropě by jim nevadila. Ale ona by nebyla. Nevěřím tomu, že nebyla. Já vycházím z toho, co čtu. Jo. A prohlásil to Medvěděv, říkal to v podstatě i, myslím, že Lavrov, že v případě zapojení se vojsk NATO by ta válka se stala světovou, to znamená včetně území Spojených států. Když by válčilo NATO. Ale teď si vem, že tam nevstoupí NATO, ale vstoupí tam pouze Poláci. A vstoupí tam pouze Češi. A nevstoupí tam NATO. Američani řeknou, my s tím nemáme nic společného. A Američané udělají ještě to, že svoje vojska stáhnou na francouzský území a na německý území a řeknou, to je věc středoevropských států. Oni s vámi válčí, ne my. A budou zbraněma a penězma a tímhletím tak, jak podporují Ukrajinu, tak budou podporovat v uvozovkách nás, protože my jsme Slované, my jsme slovanské obyvatelstvo. A to je potřeba vyhubit. A to je potřeba vyhubit. Ano. A naženou nás tam a oni tu válku neprohrajou, nebo nevyhrajou. Oni nechtějí vyhrát. Oni potřebují oslabit Rusko. Takže to jenom protáhnou na účet nás, kteří by jsme mohli v budoucnu, já nevím, za 20-40 let s Ruskem opět spolupracovat velmi úzce. Já doufám, že by to bylo dřív. No, dobře. Jo, už pro nás to záleží na tom, kolik bude mrtvých. Jo, to opravdu to záleží na tom, kolik bude mrtvých. A tady taková malá jaderná válčička, proč ne? A konec konců by ji nemuseli začít Rusové. No, ono by stačilo trefit se klasickou zbraní do Dukovan. No, a začne se řvát, o, Rusové zahájili jaderný úder a to. Vůbec ne. Jaderná katastrofa, kterou způsobí z naší strany, ale konvenční bomba. Ale média to properou tímto způsobem a začne se řvát, Rusové použili jaderné zbraně a Francouzi dostanou záminku, aby předali svoje jaderné zbraně třeba české armádě. No, Poláci o to požádali. Nebo Polákům, jo? To, že ty obsahy budou francouzský, to je naprosto stejné, jako dneska se používají ty rakety a ty německý, který Taurus. Ty Taurusy, který ale prostě HIMARS americký mají americký obsluhy taky. No, protože to je tak, rozumíš, ten člověk na to musí mít vysokou školu. No. Jo, to nevycvičíš za 3 měsíce nebo za 6. Takže jednak musí mít vysokou školu, jednak musí mít nějakou praxi. Ano. Já než jsem mohl říct, že jsem raketák, tak to trvalo 5 let po té, co jsem měl školu. Ano. Jo? Takže tady je to totéž. Takže, ale právně by to bylo v pořádku a když by se to ustalo, tak by se to ustalo. No. Takže všechny tyhle ty možné scénáře, které tady jsou, tak před náma jsou. A jenom otázka toho, nakolik se ten svět, tak jak je, začne rozpadat a nakolik ta Amerika ucítí, že není v bezpečí, aby se to zvládlo pokud možnost co nejmenšíma ztrátama. On to říká Biden opakovaně, že jeho nepřítelem
není Ruská federace, že to je záležitost Evropy a NATO, že jejich nepřítelem je Čína, která je ohrožuje. Protože Čína, Evropa je ekonomicky. Ano. A nedávno jsem četl, co říkáš na to, že americký generál, ten Douglas, nebo jak se jmenuje, nevím, prohlásil, že jakmile vstoupí první čínský voják nad Tchaj-wan, tak je válka mezi Spojenými státy a Čínou. Není. Ale Tchaj-wan je podle charty OSN čínský území. Je to čínské území, ano. A to, tam je to zase v tom samém gardu, jako máme Ukrajinu, jo? To znamená, že oni tam budou dodávat zbraně, oni budou, já nevím, blokovat přístavy a dělat nějaké věci, ale do přímého střetu s Čínou nepůjdou. Během dvou dnů čínská armáda mobilizovala 500 000 lidí. Jo, prostě to jsou... Půl miliardy. No, jako to jsou... Neskutečné číslo. No. Víš, problém je v tom, že když se to začne hnát až na ostří nože tohoto typu, tak ta strana, která prohrává, protože je to jaderná velmoc, tak šáhne po jaderných zbraních. No, je to celkem logický. A u jaderných zbraní už je jedno, kolik má ten druhý vojáků, jakou má výzbroj a to. Protože kam to ruchne? Tam je konec. Tam je nic. Tam je spáleniště, které je na stovky let. No. Ano. Jo? Já jsem četl nějaký článek vědců, jak by probíhala jaderná válka, a v podstatě oni řekli, že jakmile se nechá dojít situace tak, že některý stát bude nucen pro nich sáhnout, a já jsem přesvědčen, to, co říkáš ty, kterýkoliv z té strany by začal prohrávat v konvenční válce, tak po nich sáhne. Mm-hmm. Protože, co říkal Putin, jestliže vypukne jaderný konflikt, tak bude Rusko... I v konvenční válce, pokud Rusko bude na prahu toho, že nebude existovat, tak použije jaderné zbraně, ano. Protože k čemu nám je svět, který bude bez Ruska. A ještě tam řekl, když by přišla jaderná válka, takže půjdou Rusové k Pánu Bohu, ale Spojené státy půjdou do pekla. Ano. No, my půjdeme do nebe, ano. Ale vy půjdete do pekla, protože se nestačíte ani pomodlit. Jo? Tak to nějak. No, hele, co říkáš na to, jakým způsobem jsou podávány informace o tom ukrajinském konfliktu našima médiama? Já jsem si přečetl, už pomalu jsem čekal, že už se vyloděj, nebo že už dobydou Krym, furt jenom říkají, že útočí na Krym, že to. A přitom, když se zeptám někoho, kdo má spojení s Krymem, přímý spojení telefonický, tak říkám, tam se nic neděje. No, nic neděje, děje se. Děje se to, že občas se jim povede umístit nějaký dron, ale my si drony představujeme jako kvadrokoptéru, ale oni jsou drony i v podstatě velikosti... Jako tryskáč. Akorát, že tam místo pilota je počítač, jo? Takže tyhle ty velký drony, ty opravdu uletí několik tisíc kilometrů, takže a Rusko je málo osídlený, takže je takzvaně z hlediska protivzdušní obrany je děravý. Jo, tam prostě to nedáš. Takže to je jedna věc. A druhá věc, co se týká Krymu, tam jsou vlastně mezinárodní vody blízko. Krym je ostrov, poloostrov, který má strategický význam. Bez Krymu Rusko nemůže existovat. To v tom okamžiku už Rusko není Rusko. Takže se snaží tam udržet ty posádky, ale samozřejmě je to cíl, který je blízko od Ukrajiny, takže je to cíl číslo jedna. Takže tam není týdne, aby se něco nepovedlo, že tam bouchlo, nebo když to nebouchne ze vzduchu, tak nějaká diverzní skupina tam něco vyhodí do luftu
a Ukrajinci už napadají nejenom tohle, ale už napadají i Soči a tamhle to pobřeží, který je vlastně za Krymem, protože i tam se dá dosáhnout, a zneužívají nebo využívají toho, že v mezinárodních vodách tam lítají průzkumáky americké, britské, které prostě tohle to řeší. Nicméně, když ta válka v podstatě tím, že víme, že ani jedna z těch stran nemůže prohrát tak, že by prohrála, tak je to hybridní válka. Proč? Protože ta válka má vytvořit podmínky k tomu, že pátá kolona udělá převrat. Jo? Na to je to směřováno. A aby k tomu nedošlo, tak dochází v Rusku obrovským způsobem po těch volbách čistkám, a to v první řadě v armádě, proto tam posadili Bělousova, který je absolutně čistý, který nemá s ničím společného. A oni ty korupční schémata jsou v podstatě, co Američani ovládali Rusko a vytvořili tam ty vztahy a posadili tam ty lidi, kteří dneska tam vyrostli, tak vlastně oni teď musí zlikvidovat tenhle ten pozůstatek amerického vládnutí v Rusku. Ano, Jelcinovského. Jo? Ano. Takže tam se to likviduje, a abych se vrátil k tomu Krymu, díky tomu, to bylo ještě před volbama, že Putin sesadil admirála nejvyššího, velitele námořnictva, a velitele severního flotu postavil na to, tak se změnila politika námořnictva jako takového, a výrazně pozitivním způsobem pro Rusko se to projevilo právě v oblasti Černého moře, kde je opravdu žhavá válka, a kde mají navíc omezeny tyhle ty věci. Takže najednou Rusové začali využívat helikoptéry, začali využívat svoje hlídkové letouny, které v podstatě v rámci toho, že tam lítají tyhle ty, tak v tom prostoru hledají ty drony, ať už jsou podvodní nebo vzdušní, a vytvářejí v podstatě blokaci toho, aby tyhle ty, i když jsou v mezinárodních vodách, aby je včas podchytili a mohli se proti tomuto. Není to stoprocentní. Projdou. Mají tam zničený třístovky, jo? Mají tam zničený pancíře. Teď tam poslali nějaké ty čtyřstovky. Teď tam postavili čtyřstovku, která má větší dosah, která je taky dražší. Jo? Takže furt je to takový, to taková to, ale nicméně oni začali čistit, Rusové, tyhle ty struktury, a začínají fungovat efektivněji. To znamená s menšími ztrátami, pokud možno s menšími náklady a s lepšími výsledky. Oni ty čistky probíhají na ukrajinské straně taky. Na ukrajinské straně probíhají čistky, protože tam, když někdo z generálů řekne, že to je kravina, že tam posílá lidi na smrt a že to k ničemu nevede, no tak ho vyhodí a posadí tam někoho, kdo nebude řvát. Jo? Ale je tam taky, Ukrajina je nejvíce zkorumpovaná země. To už byla, v době Majdanu. Ano, ano. Takže tam to jenom narůstá. Když se vemeš jenom paní Zelenskou, která má bydlet, já nevím, v 5 rezidencích a má 3 jachty, paní Zelenská, protože on to užívat nebude. Ona je taky mimo. Ona je mimo, a když si koukneš na jednání, které byly třeba, když bylo takové výročí vylodění Normandii, o kterém se najednou nemluví. Ano, ano, nebylo žádná sláva. Žádná sláva nebylo, protože se spousta věcí nepovedla. Tak on tam samozřejmě byl, tak paní Zelenská je brána jakožto partner těm lidem, s ní se normálně baví, a on tam stojí jako zelený, jak se to řekne slušně? Mužiček. Mužiček, děkuju. Jinak tam to bylo opravdu ty oslavy toho overlordu, probíhaly tam, představ si, že tam přesně podle toho scénáře, toho vylodění, tak tam vyskočili ty angličtí a kanadští výsadkáři. Francouzská policie je pochytala, museli se prokazovat pasama, já nevím, co ještě.
Jo, i když to bylo předem nahlášený, no hele, dějou se v tom světě takové nesmyslnosti, že, ale další věc, všim si si, Ivane, že tam vůbec nebyla pozvaná ruská strana. Ano. A byl pozvaný Scholz, protože je to další krok v tom, že spojenci spolu s Němci zabránili Rusku, aby ve druhé světové válce ovládlo Evropu. To je narrativ, který v podstatě dneska se začíná vtloukat do lidí, do evropské populace. Aspoň vidí, že prostě během 100 let se dá změnit absolutně vnímání světa. Když si vemeš japonskou populaci, tak se dovíš od 40% lidí mladších 20 let, že ne Spojené státy, že bombardovali Hirošimu a Nagasaki, ale Rusové. Jo, to tam je. Takže tam se zase tlačí tohle. Takže když se my dneska koukneme na napoleonské války, tak se na ně koukám už s velkým otazníkem, protože si říkám, jestli takhle se zachází z minulosti, kterou my ještě známe, co probíhalo za napoleonských válek. Tam je spousta otazníků a spousta nevěcných věcí. Pro nás je to samozřejmě jednoznačný to, jak nás to učili. Tak, jak ano. To udělali. Jenomže přijdeš do Ruska a zjistíš, že to tak není. Jo? Že tam jsou památníky z napoleonské války, které oslavují spojené armády Ruska a Francie. To aha, poprvé, no vidíš, no. Když proti sobě tam byla Grand Armée a proti... Když proti sobě válčili, aha. Tak mi řekni, proč na jednom památníku je ze dvou stran Ruska a ze dvou stran Francouzska. Není to památník obětem? Nevím. Jo? Říkám, že je tam spousta otazníků, které se týkají tady těch věcí. Prvně, jo? Protože oni berou, Rusové dodneska berou válku proti Napoleonovi jako přezvěst velký vlastenecký válce ve 40. To ano, roce. To ano. Ale už jsou tam snahy. Jsou tam otazníky, které to, a vážou se k tomu další otazníky, jako co bylo v té době s Velkou Tartárií. O té se vůbec nemluví v tomto období. Mm-hmm. Ale přitom i v britské encyklopedii ze 17. 18. století se o Tartárii mluví. Ano. Tak tam se o Tartárii mluví, tam jsou obrázky krojů, zvyků, jo? Měst. A pak najednou máme tady v dějinách, že kozáci osadlovali prázdnou Sibiř. No prčic, tak kdo tam tu Sibiř uprázdnil? No. Jo? Takže tam je spousta otazníků, takže jenom mluvím o tom, že když tuhle tu historii už se nám snaží takovým způsobem deformovat, že i ty starší historie jakým způsobem můžou být deformovaný. Jenom znáším otázku, netvrdím to pro Boha, jo? Ano, je to, jsou tam některé podivnosti. Já teďka dělám cyklus Slovaní, jenom to k sobě patří. Ano. A tady se furt říká, že Drahomíra měla dva syny, Václava a Boleslava. Ono to není pravda. A dneska už to ty vědci historikové vědí. Jo? Protože když zkoumal Emanuel Vlček ve 40. 30. letech lebku svatého Václava, tak a já tu knížku o tom mám, kde to popisuje, že to byl muž mezi 40 a 45 lety. Ty antropologové on byl významný, ty to poznají, přesně tak. To znamená, že jestliže on zemřel v roce 1935 a bylo mu 45 let, což se k čemu klonějí víc, tak se musel, anebo kdyby řekněme 40, tak by se musel narodit v roce 995. Ale ta Drahomíra se narodila v roce 992.
Že by ve třech letech ho měla? No, takhle, nebo tam do vás v sedmi letech asi jako jo. Tom. Jo, takže proto taky ona se postavila tak, jak se postavila, jo. Takže a dneska my to tady bereme, já jsem se koukal schválně na Wikipedii a tohle ty informace vím od několika, osobně jsem se o tom bavil s Vlastimilem, ten historik, Vondruškou, jo, a ještě s dalšími. Takhle se dávná historie překrucuje taky. Ano. Ale oni mají tu drzost, Ivane, že překrucují historii, kterou máme v živý paměti do prči, když já jsem se narodil těsně po válce, nebo chvíli po válce. Ale já jsem ještě viděl rozbitý baráky v Praze. Ale potřebují to překroutit, protože ten stav, kdy, aby nás mohli nahnat do války, to vyžaduje. Ano. Protože těžko tam naženeš někoho, kdo ví, že je to nesmysl. Ano. Ale musíš mu vymejt mozek, musíš ho ideologicky zpracovat, tak jako ideologicky zpracovali Ukrajince, především ty západní, aby mohla být válka. No teď jsem čet, co říkáš na to, že jsem čet nedávno minulý týden, že Maďarsko překročili tu hlídanou hranici násilným způsobem nákladák. Tam bylo asi 8 Ukrajinců. 230. 230, jo. A požádali tam o azyl, že nechtějí jít do války, že to stálo šílený peníze v dolarech. No a Maďarzi jim ten azyl dali. Dali, jo. Ano. No, bude to zajímavý, ještě do Maďarska. Já vím, že utíkalo se do Rumunska, protože to šlo, tak tam tu hranici dokonce zaminovali, ukrajinský pohraničníci, aby tam nemuseli nahánět ty lidi. Pak uvodí si je nějaká silnice, která jde po hranici, tak na té silnici denodenně sbírají desítky aut, protože prostě auto zastaví, lidi vyskáčou z auta a utíkají do Rumunska. No. A kuriozní případ, to mě jako úplně pobavilo, to byl zmobilizovaný voják, který seděl na Dněpru, na té správné hranici, tam, kde se moc neválčí, řekněme. A v okamžiku, kdy zjistili, že ta jejich brigáda má být přesunuta na charkovský směr, který momentálně je nejkrvavější, no tak se zavolal na tu spásnou linku, kterou Rusové mají pro Ukrajince připravenou. Vzal si petky a na voru z pet lahví přeplavil Dněpr. Ty je ten široký jak pes. To nevidíš z jednoho dvou na druhé, jo. Takže on si udělal vor z pet lahví, takže jo, dávejte bacha, až to, tak nevyhazujte petkva. Nevíte, na co se vám budou hodit. No a přeplaval tam a tam už na něho čekali a šel slavnostně do zajetí. No, já jsem taky četl, ale nevím, jestli je to pravda. Dneska jsem četl, že tak ono se lže na obou stranách, co si budem povídat. Vždycky to tak bylo zavála, jak vodné. Tak jsou informace, které se pouštějí, protože jsou příznačné, a druhý, který se nepouštějí, protože vždycky neposlou, ten jedna strana svoje ztráty potlačuje a ty protivníků ji zveličuje. Ale že prej do Ruska už uteklo 11 milionů Ukrajinců. Když si vemeš, že Ukrajina měla přes 40 milionů lidí. Asi 44. To, co uteklo do Ruska, zhruba odpovídá tomu, co uteklo do Evropy. To je zhruba 10 milionů Ukrajinců tam i zpátky. A zbyde ti 20 milionů Ukrajinců, který teda už dneska prošli válkou. Ty nevratné ztráty už jsou dneska statisícový, takže už jsme někde kolem milionů. Ano, ano. Takže tam, jestli dneska bylo nějakých 24, 25 milionů lidí? No já jsem někde četl podle nějakých statistik OSN, ne, Eurostatu, že v současné době má Ukrajina 21 milionů lidí. Z původních 45 milionů lidí. Ale jestli to tak je, nebo není, nevím. To jsou všechno odhady, protože to nikdo dneska nespočítá. Nikdo nespočítá ta. A dneska už jsou takový, se dělají tam takové šílenosti, především v té ruskojazyčné oblasti. To dva dny v Oděse
už šáhli k tomu, že zavolali si záchranku, záchranka přijela a oni tam naskákali, že je nadspou, ty záchranáře do autobusu odvezou na frontu. Jenomže záchranka má vysílačku, takže tam došlo k pěstní výměně a ten záchranář tam zahulákal do vysílačky, co se děje, takže se tam sjeli všechny ostatní záchranky z Oděsy a došlo k normálně v podstatě k bitvě. Jo? To je hrozný. Ale rozumíš, odvezeš lidi ze záchranky, kdo ti bude zabezpečovat? Nikdo, kašlou na to. No, jo. To takhle pozbírali řidiče autobusů městský v Oděse. Kamionáky na silnici zastavili a na roku nechali tam stát naložený kamiony. Dokonce jsem se dočetl, že se přestal hrát, teďka se hrál na Ukrajině normálně fotbal, že se přestal hrát fotbal, protože se stalo, že přijeli ty verbíři na fotbalový zápas a sebrali všechny fotbalisty. No. A nacpali je do těch výsíků a za 14 dní je vedli. A tam potom nějaký generál prohlásil, nebo nějaký velitel, že co vy sem posíláte ty kluky, když ty ani neumějí pořádně střílet a rozebrat flintu, nebo ten samopál. Tyhle ty jsou odsouzený, během týdne k tomu, aby byli zabity. Ano. Že se neumějí bránit, neumějí chránit. Michal Svatoš spočítal, že do 96 hodin jde 80% je po smrti. To je strašný. Těhle těch takhle zmobilizovaných. Já jsem viděl, oni už to prý zakazovali, někdy to četla Sonja, říkala mi to, že už tam je cenzura na Ukrajině, že se nesmí dávat. Zaprvé se nesmí dávat na hroby už ty prapory na těch štangličkách, ty ukrajinským, protože to byly videa, to byly lesy ukrajinských vláječek, to byl hřbitov, který byl velký, jak fotbalový stadion, a ten byl plný, jedna vedle druhý, ty hroby jsou těsně vedle sebe. Takže to zakázali dávat ty vlajky a za druhý ta cenzura tyhle ty videa, ten jejich to normálně odmazává, aby to nešlo do Evropy a do světa. Víš, ale ono tohleto právě tím, že to má tyhle ty důsledky, tak aby to nemělo, tak tam dokonce odvezli se na Ukrajinu, co já vím, několik polních krematorií, jenomže Ukrajinci mají v tradici, že musí být pohřbeni do země. To jsou ty ortodoxní tradice a brání se tomu. Takže tímhle tím způsobem, aby zamaskovali ty ztráty, co mají, tak jim to moc nevychází. Nicméně tam, kde jsou použity faby, tak tam v tom epicentru tam se všechno vypaří. Jo. Takže je spousta Ukrajinců, kteří jsou takzvaně nezvěstní, protože po nich se nic nenašlo. Nic nezbylo. No. Je to něco příšerného, ale já mám z toho hroznou hruzu, já mám vnuky v braneckém věku, že jo. A já mám strašný strach, aby je někde nechytili ty verbíři, jako to dělají tady. Protože teď jsem se dneska dočetl článek na Novinkách, protože oni totiž ty novinky, je to žumpa, stejně jako Seznam zprávy, ale mnohdy jim uteče něco, co myslejí jakoby blbci, redaktoři dobře a ukážou ostatním... Odhalej karty. Tam armáda láká středoškoláky na brigádu za 30 tisíc měsíčně, když se řekl na brigádu, která by spočívala v jejich výcviku. Takže to by byly 2 měsíce a oni by za ty 2 měsíce dostávali veškerou menáž, všechno a ještě by si viděli každý z měsíc 30 tisíc korun. No to znamená, kdo tam půjde? Tihle ti lidi budou vycvičení a půjdou potom první, když to tam napsali. No protože tímhletím penězma. První, kdo půjde, tak jsou samozřejmě ty, kteří jsou profesionální. Že? Ano. Protože oni jsou na, řekněme, mírových počtech, to je malá, říká se tomu koloniální armáda, tak aby byla zabezpečena tak, jak má mít, tak tam půjdou s nima
ty dobrovolné zálohy, jenomže tady se bavíme o měsíci, dvou, a ty lidi, a tyhle ty útvary bude potřeba potom doplnit. Jo? Ano. Takže se budou doplňovat těma lidma, kteří už budou mít nějaký výcvik, protože... To jsou ty brigádníci. To jsou ty brigádníci. My musíme si uvědomit, že ačkoliv máme 10 nebo 10,5 milionů obyvatel, tak vojenský výcvik dneska u věkové hranice, která ještě je schopna vyběhnout do schodů a nezadejchat se, je strašně malá. No je to důsledek koloniální politiky Spojených států, která tady byla prosazována, protože se... Kolonie vlastně armády mít nesmí. Nesmí, ano. Mohli by se zbouřit. Tak, přesně tak. A dneska, když potřebují maso, tak ho vlastně nemají, protože nemají vycvičený lidi. Jo? Protože to, co se cpe na Ukrajině, tam chytají ty lidi, tak furt jsou to lidi, kteří mají ale za sebou dvouletou základní službu. Ale přesto ten velitel ty jednotky... Přesto má tuhle... Přesto, tu zkušenost, že ty kluci se neumějí obránit temptu a umírají. A mají za sebou dvouletou základní službu. Bylo to jasně vidět v knížce z první světové války na západní frontě Klid, jestli si pamatuješ. Ano. Kde tam psali, že nováčci byli nejdříve odděláváni, ano. Protože se neuměli bránit, jako ty starý... Neuměli se chovat. No, ano, vystrkovali hlavu. Neuměli se chovat zkrátka tak, aby se zachránili. Ano. A ty starý vojáci to uměli. No. A to je přesně případ těch Ukrajinců. Přesně tak. No, no je to hrozný takhle. Já bych neřekl, že se dožiju. Víš, já jsem si vždycky říkal, ještě před tím konfliktem, v podstatě ještě před Jugoslávií, tak jsem si říkal, že mám štěstí, že jsem život prožil v míru a že doufám, že ho v míru prožiju. Jo, protože jsem se narodil po válce. No, pak byly různé války ve světě, ale to bylo daleko. A pak najednou přišla Jugoslávie, Ivane, a já jsem si říkal do prčic, vždyť je to kousek, když tam jezdíme na dovolený. A oni tam umírají zbytečně lidi. Ano. Děti. Jak je to možný? Proč? A tohle ty otázky já jsem si kladl, proto jsem se jel podívat na ten Donbas, že jo? Jak je tohle možný? Jak je to možný? Já to naprosto nechápu. Já jsem, mě nazývají chcimírem a idiotem. Já jsem rád chcimír, protože já nenávidím zabíjení. Na druhou stranu, kdyby mě někdo sem přišel a chtěl se mi vloupat, že tady bude bydlet v baráku a okupovat můj barák, no, tak to budu bránit. Tak tomu sekoru a budu ho bránit do posledního dechu. No, ale... No, ale to je rozdíl. To, ale o tom to je. Proto je třeba, aby všichni chlapi ve státě měli vojenský výcvik, aby se mohli bránit. Ano. Aby prostě ten stát... Ne, aby šli někam bojovat za někoho. Ne, aby si bránili to, co máme. Ano. Jo? Ano. Aby se dalo pracovat, aby se dalo normálně žít, aby ženský mohli v klidu rodit a zabezpečovat další generaci, protože když je pořádek, klid, mír, tak jsou ženský spokojený a můžou mít děti. Ano, tak se... Když jsou takové podmínky vytvořeny jako dneska, tak se ty lidi bojejí mít děti. Ano. A to je v podstatě řízená likvidace českého národa. Ano. Stejně tak, jako já říkám, a to je poslední informace, už máme 8, aha. že ten, kdo podporuje válku na Ukrajině, podporuje genocidu ukrajinského národa. Slovanu jako takový. A to je další tragédie, ale Ukrajinci ty jsou v podstatě vybíjeni jak při genocidě. Ve válce, která není jejich. Ve válce, která není jejich. A řekněme si otevřeně, víš, jako co mě nejvíc v té válce jako ohromilo, to není válka Ukrajina versus Rusko, to je uměle vytvořená občanská válka v Rusku. To je občanská válka, jako byla po první světové válce, protože když pod ukrajinskou vlajkou vojáci jsou obklíčení a ruský vojáci jim říkají vzdejte se a odpověď zní Rusové se nikdy nevzdávají.
tam bojuje Rus s Rusem. Ruština je na obou stranách. Tak to chci říct, tam se dávají, já jsem to viděl ve videu, rozkazy v ruštině na obou stranách. No samozřejmě. Je to ano, je to bratrovražený boj. Je to bratrovražený boj. Tak vážení posluchači, můžete psát na Ivana Kratochvíla dotazy na známé číslo do studia Beta 731 720 756. My si dáme teď čtvrthodinku přestávku, aby se Ivan mohl taky napít, protože neměl čas ani tady napít trochu ty vody. A ve 19.00 se zase uslyšíme a budeme si povídat i s vámi. Máme po přestávce a ještě jednou vítám Ivana Kratochvíle, ještě jednou. Ivane, ahoj. Ahoj, děkuji. Teď nám se cítí krásně sluníčko do toho, do studia, takže je vidět, že se nám léto blíží. Ano. Tak v první řadě se podívám na vaše dotazy, jsou tady nějaké, takže se do nich dáme. Takže tohle ten je nový subjekt, tady. To je stejně zajímavý. Já tam mám blokovaná čísla, které urážely. A ty já číst nechci a nechci ani vidět. A pořád je tam máš, jo? Pořád tam píšou. Tak jo. Asi jsou o toho placený, protože já kdybych někam psal a vůbec se o tom nemluvilo, no tak bych si řekl, to zbytečná pravda. Ne, furt to tam je. Česky pořád. Dobrý večer, pánové. Strana Přísaha. Je ta nová odnož ODS, která se spojí s některými starými ODS a pak půjdou s Babišem. Něco jako Wagenknecht Linke. Bylo to easy divadelko pro chytráčky. ODS jde s přísahou do stejné frakce. Uh-huh. To jsem viděla, je to můj názor. Ve třech státech Evropské unie budou nové volby. Tak to přece jen něco přineslo. Milé, pozdraví, píše Milena z Německa. Takže to jsme tady říkali, že přísaha je Bčko ODS, že jo? Že vzniklo jenom proto, aby... A samozřejmě... Už to tady, Ivane, říkám dlouho. Už rok se Babiš namlouvá s ODS-kou. To znamená, že jakmile budou příští rok volby a Babiš to vyhraje, předpokládám, ODS-ka se tam dostane a budou mít dost hlasů, aby dali většinu, tak se spojí okamžitě. Já si to takhle myslím. No, já si spíš myslím, že to vypadá tak, že Babiš ODS-ku spolkne. Protože ODS-ka má za sebou peníze, oba dva jsou ideově v podstatě to též a za Babišem jsou lidi a za ODS-kou už je to vyčpělý, moc vyčpělý. Jo? Takže v podstatě to, co provedl Fiala s ODS-kou, je konec ODS-ky. No, teď měli jenom ODS-ka samotná, jenom 3 evropský poslance. Kdysi. Teď jenom z ODS, když by si vzal ty poslance z těch, co mají těch 6. No ale to je z tý, oni šli jako koalice. Ale samotná ODS, ty 3 členové Evropského parlamentu z ODS jsou 3. No to jo, protože jsou vykroužkovaný, ano, jo, ale ano, v okamžiku, když by ODS šla sama o sobě, tak jako je otázka, jestli by se tam vůbec dostali. Tak, jdeme. Jo, a jinak o těch, že budou ve 3 státech Evropy nové volby podíl, takže to je otázka, jak ty volby dopadnou. To je vždycky otázka. To je jedna věc a druhá věc, proč tenhle manévr byl proveden. Jo? Protože když se koukneme na Francii, tak tam se v podstatě uklízí, teď to vypadá, že postaví do čela Le Pen, protože tím, že jak to říct slušně, opouštějí své africké trhy, Francouzi, sice nechtějí, jsou vytěsněni, ano. Jsou tam odsaď vytěsněni, ano. Tak nebudou peníze a začnou bouře. Ty bouře budou samozřejmě rasově daný, protože dosud byli černoši uplácený sociálníma dávkama, na který nebude. A oni budou chtít si udržet svoji životní úroveň a svoji kulturu, která... Dobře, je to kultura. Je to jejich kultura. A budou samozřejmě hledat viníka.
A viník se nehledá, viník se určuje, takže budou pokračovat ty útlaky původního obyvatelstva. No a takže tam to předpokládá, že budou velké bouře, nehledě na to, že samozřejmě to bude další etnický problém Arabové versus Černoši. Ano. Takže tam bude veselo. Veselo. Víc se vím, že už dneska 10% francouzské armády se drží na francouzské území právě z důvodu toho, že policie nezvládá tyhle ty rasové konflikty. Já jsem viděl právě na základě toho, co si teďka říkal, tak já jsem viděl dvě fotky francouzského národního fotbalového týmu. V roce 1956 s fenomenálním Fonténem, který do dneska drží rekord z počtu silných branek na mistrovství Evropy, a v roce 2024. Zatímco v roce 1956 to byli všichni Běloši, dneska jsou ty Francouzi všichni černí. Všichni. Jo. A to je podobné. No a nechoďme daleko. My tady máme skvělou atletku, která byla čtvrtá teď na mistrovství Evropy na 400 metrů, 18-letou holku. A ona to je rodačka z Ostravy a narodila se africkému nějaké, nevím odkud, otci a ruské matce. A je to rodilá Češka z Ostravy, jo. A tak už se tam v těch diskuzích na to objevilo, tak už i za nás závodějí tmaví atleti. No, protože když si to vemeš antropologicky, tak ty jednotlivé rasy, přestože rasová otázka se nesmí řešit, mají nějaká svoje specifika. A co se týká pohybových disciplín, jsou černoši lépe stavění, ta tělesná stavba je lepší než u nás, takže oni v podstatě jsou už geneticky předurčeni k tomu, že lépe běhají, lépe skákají, jo, prostě jim to jde líp. Znáš černýho plavce vynikajícího? Člověče, nevím. Neznám. Neznám. Oni neumějí pořádně plavat. Ale umějí běhat. Umějí běhat, umějí skákat, všechno, jo, ale na plavání jsem neviděl. Nebo černýho šachistu jsem neviděl. Ano. Ale tak. Za to jsme viděli už počítač, co by šachistu. Ano, to ano, to ano. Takže jdeme na další dotaz. Zdravím studio Beta a dva bezvadné muže. Děkujeme. Děkujem. Přátelé, stojíme na prahu třetí války, ale podle nálady ve společnosti by člověk řekl, že se vlastně nic neděje. Co se vlastně stalo? Naše vlast upadla v zapomnění. Zapomněli jsme svoji historii. Musíme si ji zopakovat, jen pokud to bude jaderná válka, nebude už žádného vítěze. Přeji vám, pánové, krásný zbytek večera, stále úsměv na tváři a lásku v srdci. Naši republiku nedáme, píše Katarina Benke. Kačo, děkujeme. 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 Ono, co se týká našeho národa, to tak to vstávání z popela máme přece jenom trošku nacvičený už, jako veme si národní obrození, v podstatě bylo něco takového, protože na začátku národního obrození, tak velká města, především teda Praha a Brno v té době byly čistě německy. Jo? Kdo chtěl ve státní správě být aspoň úředník. Ne, ale musel, protože byla úřední řeč němčina. Ano. Česky se hovořilo na vesnicích. Já jsem dělal velký cyklus národního obrození. No, Michal, proto o tom mluvím. Takže ano, tam se považoval český jazyk za jazyk služek. Služební, ano. Služek a podruhů. Námezník dělníků. A kdo chtěl dělat kariéru, tak musel mít buršáckou jizvu na tváři. To taky. Jo. Takže ano, a ta lepší společnost, už nestačilo jí mluvit německy, protože to už mluvili i třeba hokynáři a tadyhle ty měšťani, takže ta lepší společnost mluvila francouzsky. I když to mnohdy neuměla. Ano. Ano. Jenomže takže na rozdíl, Ivane, od nás na to národní obrození měli 100 let.
My těch sto let nemáme, ano. Přesně my tak. Těch sto let nemáme. Nicméně já českému národu věřím. Já mu věřil strašně moc, ale už se snažím být. Ono se říká, optimista se učí rusky, pesimista se učí anglicky. A realista se učí střílet. Tak. Další. Pánové, doporučuji, abyste všichni byli realisty. Ano. Zdravím skvělé vlastence. Chtěl bych se zeptat pana Kratochvíla, jak čte přítomnost ruské ponorky a doprovodu na Kubě. Ano. Děkuji, Míru zdar, pozdravuje Míra z Moravy. No my už jsme to tady nějak nakousli. No ale ano, dneska jsem se dočetl, že ruská jaderná ponorka, která nese ty speciální ruský, ty torpéda ohromný, tak... Střeli s plochou dráhou letu. To taky. Tak přistála na Kubě a není i s doprovodem teda jako jo. Je krásný, mám krásný video, jak vplouval admirál Gorškov do havanského přístavu, a s dělostřeleckými salvami, nevím, kdo, jestli střílel Gorškov anebo střílela pobřežní baterie, ale bylo to jako důstojné... Jo, vítání dělostřeleckými salvami. Ano. Tak se kdysi za koloniální mocnosti v Anglii vítal, když přijel panovník do nějaký kolonizované zemi do toho, do ty pevnosti, tak oni střílili slepejma patronama, aby se náhodou nespletli. Takže ta střelba tam proběhla, takže nejdřív tam vplul Gorškov, a pak na hladině, důstojně, za ním tam vplouvala ta jaderná ponorka. Byla to paráda, protože jednak, když už tam pluli, tak pluli samozřejmě se vší parádou, takže to vzali nejdřív nejkratší cestou, to znamená po severní polokoli, a pak kolem amerického pobřeží dolů. A protože aby vojáci musí cvičit, aby nezakrněli, tak ta ponorka se občas ztratila, občas se objevila, občas se ztratila. Pak zlí jazykové říkají, že se tam objevila i druhá ponorka, aby se to jako nepletlo. Zamávali takhle Poseidonu, tomu průzkumnému letadlu americkému, aby si je pořádně naměřili a zmizeli jim. Takže za poslední dva dny, když se koukneš na letecký provoz nad východním pobřežím, tak tam je takových letadel ve vzduchu, vrtulníků, lodě pobřežní ochrany s vrtulníkama a lítají dokola, kroužej, hledají. Čuč, já nevím, jestli tam, co tam hledají, jako to je jasný. Je, tak se vynoře, je zamávají, no, že jo? No, tak stačí zavolat do Kremlu a říct, co ukážou. Ne, jako, když to vememe z vážného hlediska, je třeba si uvědomit, že NATO útočí na ruské hranice už zhruba 5 měsíců. Ano. Jo? A jednoznačně jsou to cvičení, které sice probíhají na území Evropy, ano, ale pohyb vojsky směrem k ruské hranici. Rusové chvíli mlčeli, pak říkali, nám se to nelíbí, odpověď nulová, no tak začali cvičit u amerického pobřeží, aby si uvědomili Američané, jak je to příjemné, když jim cizí armáda jako... cvičí před Prahem. Tak. Ivane, teďka jsem tady měl další 4 SMSky a všechny 4 byly od jednoho zablokovaného čísla. Chápeš to? Jo. Já ne. Je to strašně... Potřebuje asi jet na dovolenou a aby mohl jít na dovolenou, tak potřebuje vykázat teda činnost. Jestli mu to teda platí, i když se ty jeho SMSky nečtou a není na ně žádná odezva. No tak on má doložený, že je poslal, že jo? Já vím, ale mně se to tady neobjevuje. No dobře, ale jak on doloží, že se to tobě objevilo? Nedoloží, takže on dokládá svoji práci. A když mu to někdo platí, no, bohužel je smůli, pokud se to platí z našich daní. Teda, to se platí většinou. Takže já jsem tady měl spoustu SMSek, ale 8 z nich bylo právě z toho čísla, co je blokovaný, a já nevím, jestli z jednoho nebo z víc, protože to se mi taky neobjevuje, to číslo. Jo. Dobrý večer všem. Zpráva z necenzurované pravdy.
pravdy. Srbský prezident Vučić tvrdí, za 3-4 měsíce budeme mít rozšířenou válku. Dělejte si zásoby. Takže co myslíte, pane podplukovníku, je to reálné? Paniku vyvolávat nemá nikdo zájem, ale obavy z toho člověk má, protože to není jen tak nějaký mluvka. Myslíte, že tato hrozba je reálná? Včera zase naše vláda vyhodila 50 miliard za nové tanky z Německa. Co si o tom myslíte? Proč je kupují? A Poláci rovněž zbrojí. Děkuji za odpověď, Marian K. Severní Morava. Jenom než začne mluvit fundovaný odborník Ivan, tak my nekupujeme nové tanky Leopardy, my kupujeme staré Širot Leopardy, které jsou v horším stavu, než byly ty naše T-72, co jsme poslali na Ukrajinu. Tak, co se, teď jsem zapomněl tu otázku, tam bylo o těch Leopardech, tam je to, jestli se dobře pamatuju, tak to bylo 77 tanků za 50 miliard. Takže, no, 50 miliard. Takže 77 tanků za 50 miliard, to znamená, to je 3/4 miliardy za jeden tank. Ten tank by musel být ze zlata. Že jo? Jo? To je, ono je to složitý. Tyhle ty prodeje jsou politické prodeje a vždycky soutěží americký výrobce, německý výrobce, francouzský výrobce, švédský výrobce a švýcarský výrobce. A samozřejmě uspěje ten, kdo podá takovou nabídku, která maximálně uspokojí ty, kteří o tom rozhodují. A rozhodují o tom politici. A politici potřebují být zvoleni. Politici potřebují politickou kampaň. Politici potřebují, když skončí své volební politické období, ať trvalo 1, 2, 3 nebo 4, tak potřebuje mít potom dostatek peněz na to, aby ten standard životní, který měli, měli i poté. No a když se to všechno nasčítá, tak se nedivme, že to vyleze na 50 miliard. Jo, ano, ano, ano. No? Provize tam, provize tady, tak. Přesně tak. Já jsem ale četl nějakého odborníka a myslím, že to tady u nás říkal i Jaroslav Štefec. No, ty, v podstatě ty jsi potvrdil to, co jsem řekl. Jarda Štefec dělal šéfa úřadu pro vyzbrojování, kde byl zodpovědný za to, že ty nabídky, ta výběrová řízení, která probíhají, jsou na odpovídající úrovni. To znamená, že ta cena je odpovídající. A ne, že my koupíme F-35 třikrát dráž, než sousední Německo, nebo Švýcarsko, nebo prostě, jo, teď jsem to střelil od boku, nevím, kolikrát je to dráž, ale je to dráž. To znamená, že tam někdo se prostě nakapsoval. No jistě. Jo? A právě ten Štefec říkal, že ty tanky jsou zastaralý a že budou muset projít modernizací. No to záleží, jaká modifikace se má koupit. Jo? A když se koukneme na ukrajinskou frontu, tak je diametrální rozdíl mezi verzi 1 a verzi 8. Jo? Na verzi 1 jim stačí jeden lancet, na verzi 8 potřebují lancety 2. No. Co říkáš na to, já jsem si dokonce přečetl a opět na IDESu to bylo, že si Rusové udělali z amerických tanků Abrams střelnici, že to hoří jak prskavky, že našli nějakou slabou stránku a že se na to trefují, takže Američani pozastavili dodávky Abramsů do na Ukrajinu. Každá technika má nějakou svoji achilovou patu. Jo? Koncepce ruských tanků je, že tam se náboje schovávají k posádce. To znamená, náboje jsou schované stejně jako posádka za silným pancířem. Pokud se použije zbraň, která dokáže projít tím pancířem, tak ta posádka to má spočítaný, protože to všichni jsou okamžitě v luftu. A západní technika to řeší tím, že posádka je oddělená od těch zbraní, od té munice. Jo? Jenomže tím, že je posádka oddělená od munice, tak munice je v místě, kde je slabší pancéřování. Takže Rusové se trefují přesně tam, kde je ta munice, protože ta následná detonace
ten tank v podstatě zlikviduje. Jo? Je pravda, že z té posádky má třeba ten voják pravděpodobnost trošku vyšší, že to rozchodí. Jo? Za to je nižší pravděpodobnost, že se mu ublíží. No právě, já jsem viděl fotky a tam ten Brems měl urvanou tu věž otočnou. Ta ležela úplně mimo. Jo, ale to máš i u těch ruských teček. Tak je. Jo, protože ta je ta vlastně posazená. No, takže otázky došly, takže si budeme povídat. Jo? No, protože říkám, 8 otázek tam bylo všechno od toho jednoho. Od toho jednoho nebo od více, no nevím, protože tam se mi ani číslo neobjevuje. Jo, takže si budeme povídat dál. Teďka půjdeme z té Ukrajiny trošku zase někam jinam. Půjdeme na východ ještě víc. Půjdeme na Izrael a Palestinu. Nedávno jsem, co na to říká, že Izrael se mu podařilo zabít někde v jiný zemi vůdce toho jednoho z těch vůdců, toho Hizbaláhu, a na základě odvetných opatření tam začali ten Hizbalách střílet na Izrael rakety, takže se ten konflikt, který by tam jakoby zamrzl, takže se zase rozhořel. Myslíš si, že je šance, aby se to na tom středním východě ten konflikt nějakým způsobem urovnal, a nebo bude Izrael pokračovat až do té doby, než opravdu vyhřene všechny Palestince z pásma Gazy, kterou chce? Konflikt Izraele skončí tím, že přestane existovat Palestina, anebo přestane existovat Izrael. To seš jako Rusko a Amerika. Ano. Izrael má tu výhodu, že za ním stojí silná americká lobby, a pro americkou lobby, která je hodně vysoko, v nejvyšších patrech v podstatě americké administrativy, tak je Izrael důležitější než Ukrajina. Jo? Přestože Ukrajina z hlediska počtu vojáků a válečnického rozsahu válčení je výrazně vyšší, je tam větší zátěž, tak tam oni tím, že zapojili nás v podstatě do tohoto konfliktu, tak si částečně... Nás jako Evropu. Tak si částečně uvolnili ruce právě na ten Izrael. Průser by byl v okamžiku, kdy by ještě přišel Tajvan, protože to by už dlouhodobě Amerika nevydržela. Ono už, když si tiskne peníze, jak vstekla. I když si tiskne peníze, protože dneska za ty peníze už nemají co vzít, nemají co koupit. A vzhledem k tomu, že mluvili jsme o tom, že skončil petrodolar. No ještě neskončil, ale už se mu naklání ta. No, asi 16. skončí ta smlouva. Ona byla podepsána, myslím, že je tam to 16. číslo. No teď prostě, dneska, zítra, pozítří končí petrodolar, protože Saudská Arábie neobnovila tuhletu smlouvu. Takže se začne obchodovat v různých jiných měnách. Ano. A tím pádem ten objem, který šel přes americký dolar, výrazně klesne. No a co s těma papírkama? A to je obrovský průser, který se začne projevit. On se samozřejmě neprojeví hned druhý den, třetí den. Ekonomika má roční zkus. No. Ale to prostě je další hřebíček do rakve, který tady je. Takže, ale furt si musíme uvědomit, i když tady pomlouváme už hodinu Ameriku, že pořád je Amerika nejsilnější stát na zeměkouli. Jo? Pořád a zůstane vlastně v furt dominantní ekonomikou, dominantním státem, jo? Přes všechny tyhle ty průsery, pokud se nerozpadne. No, no. Ale o tom se budeme bavit až na podzim, po jejich prezidentských volbách. Je to tam velmi zajímavé. Dokonce jsem tam slyšel už takové názory ze Spojených států, přímo to tam psali, že už 3 státy zvažují využít dodatku americké ústavy, a teď nevím, který to dodatek je, že můžou vystoupit z Unie.
Jsou to samozřejmě státy bývalé konfederace. Konfederace, no. Texas to má dokonce ve smlouvě, protože... Texas to má ve smlouvě a pak tam byly ještě další dva státy, no. Tam z toho jihu. Takže tam se to taky děje všelijak divně. Tak tady nám někdo volal, nevydržel. Aha. Když jsem říkal, že já nerad beru telefon, když hovoříš, že to se nedá. Takže si pokud chce někdo volat, tak se zavolejte. Znova, tak už volá, tak my si vezmeme sluchátka. Tak už se slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se tady, Bohdan ze Selska, zdravím do studia. Zdravím. Skvělé kabrňáky. A chtěl jsem se trošku z obvodu pana Katokola zeptat, jestli nemá nějaké informace o tom spadnuším vrtulníku s iránským premiérem, nebo prezidentem, teďka nevím, prezidentem. Prezidentem a s nějakým ministrem a jde to třeba i na dálku nějak poškodit, jako že tam něco dali a z dálky to třeba poškodili, jako jestli jako kdo za tím stojí a tak, jestli má nějaké informace. Díky za perfektní pořad a těším se na příště jako, a zdravím všechny posluchače, mějte se krásně. Taky, naschle. Krásná otázka, děkuju. Začnu úplně nelogicky, úplně na boku. Můžeme se bavit o atentátu na Roberta Fica. Je tam spousta otázek, ale máme to hned vedle. Máme od toho spoustu obrazového záznamu, který můžeme rozebírat. A můžeme jednoznačně říct, že minimálně ta ochranka nesplnila svůj úkol. A můžeme rozvíjet různé další, velmi logické a pravděpodobné, s vysokou pravděpodobností scénáře, protože to bylo připravené, bylo to organizované, byli tam lidi, kteří přímo se podíleli, i když to tak na první pohled nebylo vidět. A je tam spousta dalších otázek, jakože kdo vystřelil tu první ránu, která byla nejúčinnější. Je tam spousta otázek, nebudu to rozebírat, je to na tom, jak si to rozebere slovenská strana. Ano. Konec konců trefili se do jejich premiéra. Je velmi zajímavé, že celý slovenský mainstream v podstatě to schazuje, že se vlastně nic nestalo. Ano. Takže je vidět, že prostě ta odstrčená, dosud vládnoucí a myslící si, že je nepostradatelná progresivistická a nedotknutelná, tak není nedotknutelná a uchylovala se k těm věcem. A v souvislosti s tímhletím útokem velmi brzy došlo právě k tomu, že najednou spadnul vrtulník s člověkem, který byl významným hráčem na světovém kolbišti, který se vracel z významného setkání, kde byla cosi domluveno, připraveno, co se pak hodí na papír a pak někdo oficiálně přijede a oficiálně podepíše. A ku podivu celá delegace letěla ve dvou ruských vrtulnících a on letěl v americkém vrtulníku. A ten americký upad. Ano. Člověče, taková náhoda divná. Ty dva nespadly, jenom tenhle ten jeden spad, jo? No. A víme, že v podstatě dneska nám lítají tady letadla, která doletějí do Ruska v podstatě přes 1000 kilometrů a je to malý letadlo, který je v podstatě něco jako Cessna nebo nějaký ultralight a místo pilota tam sedí počítač. A tady máme výrobek americký, samozřejmě tyhle ty jsou nacpaný počítačema, který najednou upad. Já nevím, já jsem se neúčastnil vyšetřování. Ale je o tom ticho. Ale je o tom obrovské ticho a myslím si, že za 10, za 15 let se
na naší straně samozřejmě bude tvrdit, že to byl Čuk a Gek. Mm-hmm. A druhá strana bude přesně vědět, kdo v tom má prsty. To máš jak s těma trubkama pod Baltickým mořem a dalšíma záležitostmi. Já jsem četl kdysi případ, jak letadlo mělo vlítnout s německýma studentama do skály. Vyšetřování skončilo, že pilot měl psychické problémy a se řešil sebevraždu společnou s těma. Ale pak jsem si přečet článek na alternativě, na internetu, kde tvrdili, že byl zachycen hovor toho zoufalého pilota, který říkal, že se s tím řízením nedá nic dělat, že si to dělá, co chce, jako kdyby to letělo na autopilota, i když ho má vypnutýho. A to letalo se to namířilo přímo do toho úpatí té skály. To říkám jenom, to, co jsem si přečetl, to bylo na německém alternativním webu. Jestli je to pravda, není pravda, já jsem to četl. Ale to americký jsou... Bell, ano. Americká technika, počítače, proč asi chtěli Američani, aby si nekoupil Erdogan ruský čtyřstovky, ale chtěl, aby si koupil, když už mu chtějí dodávat F-16, tak aby si koupil Patrioty. Mm-hmm. No, bylo tam řečeno, protože se dají vypnout ty Patrioty. No samozřejmě. Ty ruský taky. Vždyť si veme si pouštní bouři, která už je hodně fousatá, tak za doby pouštní bouře irácká protivzdušná obrana byla složena kombinací ruské nebo sovětské techniky a francouzské a americké techniky. A francouzské radary, které tam byly, v podstatě radary uvědomování, tak v okamžiku, kdy se zvedla ta lavina amerických letadel, tak oslepli. Přestali fungovat. Stejně tak oslepli jako ke vzteku pobřežní radary při Vojčatech. Viď? Jako ke vzteku. Je to všechno divný. Jdeme dál na ty. Tak. Dobrý večer, pánové. Volební neúspěch je vždycky problém a chyba každé strany. Nicméně já to přisuzuji v neposlední řadě i propadlým hlasům, kterých opět nebylo málo a hlavně znovu byla vytvořena konkurence pro opozici, jako například Eurohujer Filip Turek, nebo viděl jste nějaký subjekt, který by opakoval a přebíral hesla od vládních stran jako některé neparlamentní strany od Tomia Okamury, zdraví Jiří Oborný, SPD, Třebíč. Nejenom to, oni tam vznikly strany, které předtím vůbec neexistovaly. Ano. A oni se přebrali pár hlasů tu, pár hlasů tam a já jsem si nakonec přečet, že nebylo platných 500 000 hlasů. Až tolik? Ano, 468, 407, no necelých 470 tisíc hlasů. To je zajímavý, já jsem seděl v komisi a... Ne, to bylo pro ty hlasy, které byly pro strany, které neměly šanci zdobyt. Jo, takhle. To jo, my jsme teda měli všechny hlasy platný a měli jsme dokonce jeden hlas pro stranu, která významově jsem zachytil ten název. Jsme proti Evropské unii a nevolte nás. Jo. A nevím, jak byl tam jeden jediný jako kandidát, tak dokonce pro něj z těch, já nevím, 350-400 lidí, co volilo v mý komisi, tak byl jeden hlas pro tohle toho člověka. Jo? Byl sám. To nebyl on nebyl zeslanýho, nebyl, takže ne. Aha. Takže prostě najdou se recesisti. Tak. Ale těch hlasů propadlo hodně taky zase. No. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, zdravím posluchače, zdravím všechny, zdravím pana Kratochvíla. Dobrý jedu večer, podle Pepo. Jedu podle příručky. To je dobře. Mám od vás. A já jsem se chtěl zeptat, kolikže
stály ty stíhačky F-35 a teď ještě nějaký Leopardy. Kolik to je miliard? Ty stíhačky, Pepo, já nevím, já si čísla nepamatuju. Ty stíhačky s tím offshorem budou stát 100 miliard korun jako základní cena. Pak ještě budou muset být vybudovány nový přistávací plochy, protože máme krátké, takže se počítá až 150 miliard stíhačky a 50 miliard tanky, to znamená, že to máme 200 miliard korun, který bychom měli utratit. A nemáme přitom na důchody, nemáme peníze na školství, na zdravotnictví, nemáme peníze na nic, jenom na armádu máme peníze vždycky. A navíc tohleto je technika, která podle mého odborného názoru se sem ani nedostane, nebo se sem dostanou zlomky, celá objednávka. Ano, v té době, kdy to má dorazit, tak už to bude dávno zaostalé. Bude to v ničem. Nejlepší tanky jsou teď v současné době jihokorejský nějaký M11, tuším, nebo... Tak nějak se to jmenuje jeho kvalitní. Ale co se týká veškeré téhleté válečnické techniky, tak díky tomu konfliktu na Ukrajině se v podstatě přehodnocují konstrukce veškeré vojenské techniky, protože ty novinky, ty nové věci, které se používají a používají se úspěšně na linii dotyku, vyvolávají protiopatření, které se musí dělat. Takže jsou tam vidět tanky, které nejsou vidět pod příkrovem dalšího v podstatě jakoby krunýře, který si vytvářejí sami tam tankisti, že když přiletí dron, tak bouchne do krunýře, ale nepropálí ten tank jako takovej. Takže tyhle ty mastodonty, když to řeknu, tak pokud se dělá nějaký útok, tak jde v čele tenhle mastodont, oni jsou navíc vybavený odminovacím zařízením, takže to tam kolem nich bouchá samej oheň, oni dojedou teda někam, tam to vystřílejí a jdou zpátky, vysadí se tam pěšáci a v podstatě dneska všechno řeší víceméně pěšáci. Dělostřelectvo jako takový v podstatě, když už jsme u toho, takhle to rozebíráme, tak celý slavný Cezary, který jsou objednaný za obrovský prachy, tak jsou k ničemu, protože pokud má dělostřelectvo mít šanci přežít, tak ta osádka musí být schovaná za pancířem a dostáváme se zase zpátky k našim danám, který se vyřadili, jako že jsou to a kupují se moderní Cezary, které jsou vyloženě na tom hůř než tyhle ty dany. Což taky to není žádný zázrak, jo? Protože ty drony výrazným způsobem mění vůbec situaci na tom frontu jako takovém. No, takže můžeme porovnávat to, co udávají jednotliví výrobci, ale já se do toho nechci pouštět, protože za A tomu pořádně nerozumím, jsou lidi, kteří jsou fundovanější v tomhle směru, a za B uvidíme, až se vyhodnotí tyhle věci z tohle toho konfliktu. Víš, problém válečnictví je v tom, že v době míru se armády připravují na válku, která byla. Ale ona přijde válka jiná. Jo? To platí po staletí tohle. Tak jo, Pepo, díky. Já jsem se chtěl ještě jenom takhle rychlosti vrátit právě... Pepíku, nevrácejte se, protože tady je málo času a hodně otázek. Tak. Jdeme na další otázky, protože my jsme taky tady nemáme jenom Pepu ze severu. No to přišlo, no. Dobrý večer do studia. Pane Kapale, no subjekt znamená, že je zpráva bez předmětu, respektive řečeno, že to je dlouhá SMS přivedená na MMS. Je to zpráva, která se nevylezla do určitého počtu znaků a tím pádem jí síť automaticky přivedla na MMS. Stačí zapnout příjem MMS. Od zapakovaného čísla by se vůbec nedostal zprávu. Hezký večer všem, posluchač Michal z Moravy. Pane Michale, nemáte pravdu. Já mám v tom telefonu zavedeno, když si zablokuju číslo, že se mi tam objeví jiný subjekt. A je to tam i napsané v tom návodu. Takže ty telefony, které jsou zablokované, tak se mi tam objeví v tomhletom formátu.
kdybych ten telefon odblokoval, co jsem si jednou zkusil, že jsem to číslo odblokoval a ty zprávy se mi objevily úplně normální SMSky. Takže není pravda, u tohohle toho telefonu, co mám v redakci, to znamená, že ty odblokované čísla nebo zablokovaná čísla se mi objevují takto. Tak já teď navážu na Pepu ze Severu s tím dotazem. Oni totiž, každá válka přinese ohromný rozvoj válečné technologie a nových zbraní. Ano. Každá válka to přinesla. První válka přinesla kulomet. Ano. Druhá válka přinesla radary a rakety. Ano. Tato válka, co probíhá, přinesla drony. Vůbec jsme se nedotkli ještě jedné věci, a to je elektronických zbraní. Elektronické zbraně, pokud se bavíme o REBu jako takovém, to znamená radioelektronickém boji, co je přímo na bojišti, tak o tom se toho moc nedovíme, protože ty technologie se samozřejmě, ani se o nich moc nemluví. Sem tam občas někdo z politiků se ukecne a spočívá to zase v tom, že se používá nějaká technologie k řízení. Čím střílíš na větší vzdálenost, tím ty chyby, které tam jsou hlavní, vliv podnebí, vliv větru a další prostě přírodní vlivy, které na to působí, tak působí větší chyby. To znamená, je to, ta zbraň je nepřesná. A to se odstraňuje právě tím, že se to řídí v tom konečném důsledku, v tom konečném úseku, aby se to trefilo tam, kam mělo. Jo? Bez ohledu na to, že mezi tím to vítr zavál někam jinam. Jenomže k tomu to znamená, že tam musí přijít nějaký povely. A s těma povolema se dá zase pracovat. To znamená, ruší se to, posílají se falešné povely, jo? A to spadá do toho radioelektronického boje. Ruší se, dělají se klamné cíle, aby protivník nevěděl, jestli proti němu letí jedno letadlo nebo 50. Jo? Pošleš 3 a namnožíš je každý 10krát a on vidí prostě lavinu, zvedne svoje prostředky, vystřílí všechny rakety, dobře, ty 3 třeba se střelí, ale vyplácel si svoje rakety, tím pádem tam je díra a ty ho můžeš napadnout. Tímhle tím způsobem vím minimálně o dvou pancířích, který prostě vystříleli všechno, co tam měli, pak posádka vylezla na hradbu, která byla vedle a čekala, až se tam ta raketa do toho pancíře trefí, protože ta raketa nešla na ně, jako na lidi, ale na jejich techniku. No, stalo se to v Sýrii, stalo se to několikrát i tady. Jo? Máme tady poslední dotaz, protože se nám blíží ty. Dobrý den, pánové, jen jsem se chtěl vrátit otázce, kterou jste nezodpověděli, a to je, že nějaký prezident z Balkánu prohlásil, že se velký konflikt má dle jeho mínění být do 3-4 měsíců. S pozdravem, Jiřík z Plzně. Ano, to jsme zapomněli, byl to prezident srbský Vučić, který to prohlásil, ale já se domnívám, že to je nepřesný. Spíš bych věřil kancléři Německa Scholzovi, který prohlásil, že on očekává ten velký konflikt v roce 29 a na něj, že by se mělo Německo připravit. Protože ono za 3-4 měsíce se ani nestačí připravit ten zhruba milion vojáků Spojených států, které se už dneska dělají ty koridory. Jedno je přes Polsko, další koridor je spodem pod námi, přes Českou republiku nevede žádný tenhle ten koridor přivádění, jak jsem se dočetl, protože by tam nedojel, že by se zcukla dálnice D1. Ne, vážně. To, co řekl Scholz, to byl, mluvil o tom, že se použije americká síla Spojených států amerických.
Aby se použila síla Spojených států amerických, muselo by dojít k velké válce. Pokud by došlo k velké válce, byla by válka jaderná. A o té takže, hovořil, 29. Takže velká jaderná, která by neměla vítěze, která by vedla k zničení planety jako takové. Což jak ruská generalita, tak americká generalita se snaží tomuto scénáři vyhnout. Dělají všechno proto, aby tento scénář nebyl reálný. To, o čem mluví Vučič, vyplývá ze současné situace, kdy by americká armáda nebyla zapojena, to je ten scénář, o kterém jsme se bavili před hodinou, a ten musí být zahájený dřív, než projdou americké volby. Protože americké volby výrazným způsobem, ať už dopadnou jakkoliv, změní globální situaci. A pokud před americkýma volbama dojde k válce v Evropě, tak už ji nikdo nezastaví. Jo? Proto mluvil Vučič o 3 měsících. Samozřejmě to by byla válka Evropy ve prospěch Spojených států proti Rusku. Jo? Takže to jsou jednotlivé scénáře, které tady jsou s nějakou pravděpodobností, dosti výraznou pravděpodobností možné, ale víte, my v těle těch pravděpodobnostech výrazně nad 50% už se pohybujeme asi 3 roky. Ano, přesně a tak. Je spousta lidí, kteří už jsou otrávení, protože vždycky, když už to doeskalovalo do nějaké úrovně, kdyby to už bouchlo, tak vždycky do toho někdo hodil vidle. Někdo, kdo měl rozum. Jo? Takže ono časově tohleto odhadovat je strašně složitý. Přesně tak. Ano. Nicméně tendence a vyhodnocení procesů tak, jak probíhají, vedou k válce. Všechny procesy, které jsou momentálně tady nastaveny, vedou k válce. Jenom otázka, jak ta válka bude velká a kolik bude mrtvých. Jinak takový malý Srbsko je jeden z mála spojenců Ruské federace v Evropě, takže o tom prezident Vučič mluvil právě proto, aby se připravilo Srbsko na pomoc, nebo na, respektive na válku proti NATO a anglosaským Evropanům, anebo jejich slouhům. Jinak na Vučiče měla být spáchána taky atentát. A není vyloučeno, že ty atentáty se budou množit. Proto já se ti dávám za pravdu, i mám to potvrzené ze slovenské strany, ale ne oficiálně, že se nejedná o čin od osamělýho vlka, ale o skupinu propojenou evropsky a placenou z Evropy, že by se to mělo týkat více politiků, kteří nejdou na vlně progresivismu. Ano. Takže asi takhle. Tak vážení posluchači, přitahujem. Omlouvám se. Poslední slovo. Jako obvykle. Lidé, mějme se rádi a nezapomeňme. Čechy Čechům. To je to, co momentálně by nás mělo trápit nejvíc. Čechy Čechům. Naše země, náš jazyk, naše kultura, naši lidi. Dobrou noc. Takže to byli vážení posluchači poslední slova dnešního vysílání od Ivana Kratochvíla. My se s vámi loučíme, přejeme krásnou dobrou noc. Dobrou noc.